Zajímá vás potápění? Tak to byste měli vyrazit do naší pražské centrály v Dejvicích, kde najdete ty nejbohatší skladové zásoby potápěckého vybavení v České republice. Od šnorků přes masky, ploutve, žakety, automatiky, lampy, potápěcké nože, počítače, až po podvodní potápěcké skutry. A kromě potápěckého vybavení u nás najdete také věci na mermaiding, vybavení pro děti, vybavení pro radost, šnorklovací vybavení, plavecké vybavení, oblečení k vodě, všechno, co vám u vody udělá radost. A pokud to k nám máte daleko, můžete si objednat u nás na našem e-shopu, kde máme přes 10 000 položek a my vám pošleme krásně zabalený balíček. V našem potapickém centru nenaleznete pouze nové věci, ale také plně jednotlakových lahví, plně vybavenou půjčovnu, anebo také servis potapického vybavení. Nejsme ale pouze boží obchod, jsme taky největší potápěcké centrum u nás. Tady, na naší 8 metrů hluboké potápěcké jámě, si můžete potápění nejdříve v klidu vyzkoušet, no a když vás to bude bavit, tak se rovnou můžete vrhnout do celého kurzu. Pro certifikované potápěče nabízíme širokou škálu specializačních kurzů. Například perfektní vyvážení, kdy každého naučíme správný trim, potápění v suchém obleku, dekompresní potápění, potápění v celoobličové masce nebo dokonce i v helmě. Naučíme vás také oblíbené specializace, jako je Nitrox, Sidemount nebo Deep Diving 40 metrů. Ti nejzkušenější, kdo mohou přidat mezi nás, nastoupit do profesionálního kurzu a stát se taky instruktory potápění. A když už jsme u těch profesionálů, školíme taky hasiče, profesionální potápěče, integrovanou záchrannou službu, vojáky a dodáváme veškerý vybavení. Pojďte se podívat, jak takový kurz vypadá. A to jsme ještě nezmínili naše kurzy freedivingu, kondiční plavání s monoploutví a také programy pro děti, jako je mermaiding. Nehledáte žádné kurzy ani vybavení? To vůbec nevadí. S námi si můžete jenom zapotápět. Na naší potápěcké jámě v Česlicích si můžete během našich pravidelných tréninků osvojit například kopy poutví anebo práci s bojkou. Potápění prostě milujeme a proto se s vámi po celý rok setkáváme nejen na takovýchto lomech, ale i jiných lokalitách. U nás v zahraničí, na našem katamaránu Valhalla. A potápíme se také na exotických místech po celém světě. Jsme prostě Divers, největší potápěcké centrum v Čechách už 20 let. Skočte do toho s námi.